Bang GH200 je kompakt s ohromujícím zoomem a kovovým tělem. Pokud scháníte fotoaparát, který s vámi bude všude a nejste zrovna profesionální fotografové, je pro vás ideální volbou. Rozhodně nezatíží vaši kapsu a přitom má stále co nabídnout. Hlavní atrakcí je samozřejmě 12-násobný optický zoom. Žádný objekt tak pro vás už nebude příliš vzdálen. Hravě vyfotíte gólovou situaci na zápase i plachou antilopu v zoo. A pokud náhodou potřebujete zachytit panoramatičtější výjev, fotoaparátu nedělá problém ani širokouhlé ohnisko 24 mm. O dostatečné rozlišení se stará 14-megapixelový snímač. Kontrolu nad samotným procesem poskytuje přehledné menu, které na obrazovce zabírá příjemně málo místa. Pokud by i tak přišlo někomu příliš komplikované, lze v něm navolit zjednodušen mód. Řada režimů vám pak pomůže s focením obtížných situací či vylepší scénu zajímavým efektem jako režim Magic. Důslednost se projevila také v designu samotného těla. To je překvapivě vyvedeno v kovu a nenechává pochyb o své bytelnosti. Mimo to zaujme především rozmístěním jednotlivých prvků. Šířka celého fotoaparátu je tak akorát na palec, přesto je jeho úchop pevný díky výrazné liště na přední straně. Ta je poměrně ostře vyvedená a přístroj propůjčuje skutečně atraktivní vzhled. Další věcí, kterou lze lidem z Bang přičíst k dobru, je snaha o ekologickou konstrukci i zabalení přístroje. Obal například neobsahuje PVC a optika je prosta arzenu. Bang tuto svou snahu označuje jako EcoFacts. Přesto se raději ještě porozhlédnete, možná vám padne do oka Nikon CPL27 se 16 megapixely, nebo snad odolnější Bang AE220 také se 16 megapixely. Fotoaparát se určitě neobejde bez paměťové karty a přestože jedno pouzdro má již v balení, poohlednout se můžete i po dalším. Otázka na závěr. Co je OK? Za prvé, magické fotografie s 12-násobným zoomem fotoaparátu Bang. Za druhé, váš tým OK.